Ahoj vážení přátelé, dlouho jsem se vám neozval a dlouho jsem nenatočil žádný video a teďka prostě na Facebooku na mě vyskočily dva naprosto totálně nesmyslný posty od lidí, kteří se věnují alternativě, EZO a prostě terapiím. A říkám si, to je hrozná věc. A teďka ještě známý do toho mi říkal, taky něco jsme řešili a on mi říkal, hele, ty bys jako se tím měl živit. Říkám, OK, tak já se podívám prostě, jak na tom vypadá ten kanál a zjistil jsem, že prostě tam máme nějaký nový odběratele, nějaký nový lajky u videí a říkám si, OK, hele, tak ty videa asi někoho zajímají, takže zkusím natočit další. A když už jsme u toho, tak natočím video o těchto z těch věcech, které prostě tady lidi sdíleli a jsou to absolutní nesmysly. Já už tohle video točím po několikátý a vlastně nevím, co o něm mám říkat. Já vůbec nevím, jak mám argumentovat na takovýhle kraviny, protože podle mě každý, kdo si prošel základním vzděláváním a má aspoň někdy šel kolem prostě doktora, ordinace doktora, nebo kolem Wikipedie, tak přece musí být schopný pochopit, že tenhle post je totální pípovina. A bohužel tohle je věc, kterou nepsala, ale sdílela jedna paní, kterou mám na Facebooku v přátelích a ta paní se věnuje terapiím, co se týče psychiky. Doufám, že neradí nikomu se zdravím, krom blbých postů na Facebooku, ale to je za mě tohle problém, protože pokud tohle sdílí člověk, který se věnuje terapiím, tak má kolem sebe lidi, který ovlivňuje. Automaticky to tak je. Pokud jste terapeut, věnujete se těmhle věcem, tak prostě ovlivňujete ty lidi kolem sebe. Ty lidi za váma jdou, poslouchají, co jim říkáte, vy na ně máte nějaký vliv. A potom ty lidi vám třeba uvěří, můžou být z nějaký těžší situaci, v situaci, kdy nemůžou tak dobře jakoby vnímat a rozpoznávat a vy prostě na ně máte nějaký vliv. A teď do toho posnete tohle a ty lidi se nad tím třeba nemusí zamyslet a já doufám, že že se nad tím každý zamyslí, ale může se stát, že ty lidi se nad tím nezamyslí, jako třeba tady paní, která to sdílala, paní terapeutka a mohlo by jim to nějakým způsobem uškodit. A to je věc, se kterou já mám problém, protože jako terapeut, teď teda dlouho terapie nedělám, nevěnuju se tomuhle oboru moc, živím se jinak, ale prostě mám za to a vždycky jsem se tím řídil, že v našem oboru, tím, že nám lidi věří, jdou za náma, když prostě zklame třeba doktor, nebo prostě nevědí, co se zdravím, svěří se nám. Takže bychom měli mít nějakou etiku a zodpovědnost a pokud možno na nějaký vyšší úrovni. Což bohužel ne vždycky, zcela zjevně, ne vždycky to tak je. Protože tady prostě paní sdílí totální kravinu. Sůl, prej podle medicíny, je pro nás špatná. Podle medicíny pro nás není sůl špatná. Všechno je jenom o tom, kolik toho jíte. A když si vezmete, že naše tělo vychází z nějakých zvířátek, který ne vždycky měli nějaký dobrý přístup k soli, tak je asi logický, že jako my nepotřebujeme moc solit. Naše tělo není stavěné na to, abychom hodně solili. Nejsme delfíni, neplaveme ve slaném oceánu, jsme lidi, kteří prostě žili tady někde v Evropě třeba, nebo přišli někde od Indie. A jako ne vždycky a ne všude jsme měli dostatek soli, tolik soli, kolik prostě máme k dispozici teďka a kolik soli máme ve stravě teďka. A psát prostě nějaký takovýhle post, že málo solíme a že doktoři na nás tady dělají nějaký kompot a chtějí, aby jsme si kupovali nějaký Lasix, který ani není sůl, což tady prostě o tom píšou, že je to sůl. Tak já nevím, co na to říct. Prostě já hlavně nevím, jak tohle může někdo sdílet a doufám, že nikdo z lidí, který prostě ta paní nějakým způsobem ovlivňuje, tak tohle neberou vážně a berou to prostě jenom jako prostě špatný vtip. Samozřejmě sůl potřebuje naše tělo, potřebuje ji přijímat, potřebuje ji v sobě mít, potřebuje, aby sůl byla v určitý rovnováze s dalšíma věcma, jako je třeba draslík.
A tohle je docela dobře prozkoumaná věc, protože pokud je v tomhle tom nerovnováha, může to docela zásadně poškodit naše tělo a hlavně je to věc, která se projevuje třeba i v té urgentní medicíně nebo během, jak tady píše, během infarktu třeba, když vás přijímají do nemocnice, v řadě případů můžou tohle testovat a pokud je tam nějaká nerovnováha, tak okamžitě prostě to řešejí, protože vědí, jaký hodnoty, jak to má být s tou solí v organismu, ví, jak ta sůl v tom organismu funguje, jaký tam má vazby, s čím spolupracuje. Prostě tohle jsou věci, které se ví. Jo, já chápu, že prostě paní je tady nějaká alternativní, nechci jí dehonestovat prostě, jo, terapeutka, která prostě nemá důvěru v medicínu, nemá důvěru prostě v lékaře, ale tohle není o medicíně, tohle není o lékařích, tohle je o esenciální schopnosti, základní schopnosti dohledat si informace, protože ty informace jsou všude kolem nás, jenom stačí otevřít si internet a dohledat si je. A nemusíte se omezit jenom na nějakou Wikipedii. Existují třeba wikiskripta, jo, které jsou trošku podrobnější ohledně toho zdraví. A nebo si dohledejte studie. Všechno se to dá. Jenom prostě nesmíte být člověk, který mu je všechno jedno a sdílí nesmysly na Facebooku. A pokud tohle u někoho vidíte, že to neironicky sdílí a ten člověk dělá nějaký terapie, pomáhá lidem, dělá cokoliv, tak prostě běžte od něj, běžte pryč, protože to není člověk, kterýmu můžete důvěřovat. Jo? Berte tohle vážně, vnímejte ty věci, které si čtete, které jsou kolem vás a prostě zkuste nad těma věcma i sami přemýšlet, protože já už jsem nejenom od doktorů, i od terapeutů, od všech možných lidí slyšel takových nesmyslů, že bych o tom mohl napsat knížku a slepá důvěra prostě není dobrá. Jo, ani já po nikom nevyžaduju, aby prostě mě slepě věřil. Já taky určitě zpětně, když si poslechnu nějaký video nebo přečtu něco, co jsem psal, nebo si jenom vzpomenu, co jsem kdysi dávno psal, tak vím, že jsem psal taky blbosti. Jo, ale člověk se nějakým způsobem vyvíjí, snaží se zlepšovat, snaží se získávat informace, snaží se nad věcma přemýšlet a pokud postuje něco, co se ukáže, že je nesmysl, tak si to ověřit a případně to smazat nebo se za to omluvit. Jo? Což nějakou sebereflexi jsem zrovna od téhle paní, která se věnuje terapiím a psychosomatice, nikdy jsem se s tím nesetkal u ní a není to první post, u který jsem jí napsal, že asi jako by možná se měla zamyslet nad tím, co postuje, ale nikdy prostě tam k žádný sebereflexi nedošlo. Jo? A když už jsme tady u toho, tak já se s vámi podělím ještě o jeden vtipný příspěvek. Ten sice nepovažuji za jako nebezpečný, nepíše to člověk, pokud vím, tak nedělá terapie, ale je to docela jako k pobavení. Zkuste si to vždycky pauznout, zkuste si to přečíst, jo, a zkuste se pobavit, protože i když jako jo, ale možná to může uškodit, protože proč olej dávat do pupíku, jo? Protože vám prostě, že si dáte olej do pupíku, tak vám vylečí úplně všechno. A takže svým způsobem to taky může uškodit. Jo. A mrkněte se na to, ale jako zase jako nepíše to terapeut, jo, takže je možný brát to trošičku s nadhledem, brát to trošičku jako zábavičku, jako vtípek, ale síla pupíku mě jako pobavila. Je pravda, že hodně vlastně z oblastí pupku pracuje třeba styly, které se věnují vnitřní energii, věnují se čchy. Jo, Qigong hodně pracuje prostě s tím bodem. Yoga pracuje s těmahle věcma. Jo, takže jako rozhodně prostě ty čakry tam jsou, energie proudí, tyhle věci nějakým způsobem fungujou, ale rozhodně to není o tom, že si máte vzít izolačku, přelepit si pupík a pak si ho ještě namazat nějakým olejem a ochrání vás to a vylečí vám to oči a bolest kolen a tak dále, a tak dále, a tak dále. Je to prostě totální bullshit a bohužel takových věcí za svoji kariéru v alternativní medicíně jsem viděl hodně a co na to říct, prostě, hele, nevěřte nám každý slovo.
My terapeuti máme určitou schopnost lidi ovlivňovat, případně s lidma manipulovat, pokud chceme, pokud nám chybí nějaká etika. Protože pokud za váma přijde někdo, kdo má problémy, tak a svěří se vám do péče, tak je relativně lehce manipulovatelný. Velice často a poměrně snadno. A je jenom na tom terapeutovi, jak je prostě zmetek, a nebo jestli je pro něj etika a čest má nějakou hodnotu. A setkal jsem se s tím, že to neplatí vždycky, neplatí u všech a prostě já se omlouvám, je to dlouhý, já vlastně nevím, co chci říct, jenom prostě mě tohle zaujalo, chtěl jsem vám to tady nasdílet, chtěl jsem vám to sem hodit, abyste se prostě na to podívali, co jsou lidi schopní vám doporučovat, co jsou lidi schopní sdílet, a prostě už když se nad tím jako zamyslíte, tak asi jako suché oči budeme léčit jiným způsobem, jo, třeba špatný zrak, slinivku, jako sakra slinivku, jako budeme léčit tím, že si budeme masat pupík, jako super. Popraskané paty, jako tak si do prkínka namažte ty paty a rty a nemažte si pupík, čo? To jako věci takhle nefungují, že si namažete pupík a ono to bude fungovat. Samozřejmě, když prostě budete pracovat, nevím, to tělo je jako propojený, ale ne tímhle způsobem. Jo, takhle to opravdu nefunguje. A jenom doufám, že prostě není moc lidí, kteří prostě se na tohle chytí a budou si léčit špatný zrak nebo špatnou slinivku tím, že si budou mazat pupík, jo. Ten špatný zrak ještě dobře, OK, no, tak hold, prostě si pak zajdete k optikovi, ale zase třeba ty oči se dá se na ty věci působit jiným způsobem, dají se alternativně léčit mnoha různými jinými způsoby a není potřeba spoléhat na nějaký fantasmagorie o tom, že si namažete pupík a vylečí se vám slinivka. Tak jo, ale já už to nebudu prodlužovat, je to 12 minut a asi to už je takový spíš protahování, takže mějte se fajn a já snad někdy prostě natočím nějaký zase zajímavější video.